Ahoj děti. Na straně označené v 4 v prvním cvičení je tady vpravo ještě jedno interaktivní cvičení, na které se nyní podíváme. Budeme zde procvičovat skládání předložkových vazeb, čili předložkových spojení. Takže na co? Na zelenou. Na zelenou. Předložku zde máme, mezera a teďka zelenou. Ze L. No. Ze. Le. No. A dvojkytička. O. Na zelenou. S čím? S kozou. <laughs> tak dobře, předložka tu je, mezera a teď to slovo. Rozdělte si ho na slabiky a potom po písmenech. Ko zou mhm. Složili jste? S kozou Do čeho? Do kamen Dobře, dáme třeba polínko. Poslouchám. složili jste do kamen. Našátek. Poslouchám. Předložkové spojení. Našátek. Čteme to dohromady s čím? S bundou. Ho. Předložka mezera a teďka s bundou, říkal, jo? Tak. B. U. N. D. O. Výborně. Dál. Na tečce. Mhm. Teč. C. Složili jste na tečce. S čápem. Mhm. S čápem. Výborně. Takže i předložková spojení se vám daří velice dobře skládat.